Nová vyhláška mění od 1. září placení parkovného v Teplicích. Nově je první hodina stání rozdělena na 2,5 hodiny. Za každou z nich zaplatí řidiči 10 korun. Podle vedení města je to jen mírné zdražení. Řidiči většinou stíhají vyřídit, co potřebují během 0,5 hodiny. Zároveň by to měla být motivace, aby byl rychlejší obrat aut v placených zónách a navíc zůstává v platnosti pravidlo, že parkovací lístek je po dobu své platnosti použitelný ve všech zónách placeného stání. Naopak, parkování delší než 2 hodiny zlevní. Za druhou a každou další hodinu zaplatí řidiči místo 30 20 korun. Do parkovacího řádu byl nově zahrnut i manipulační poplatek za sundání technického prostředku k zabránění odjezdu vozidla, tedy takzvané botičky, a to ve výši 50 korun. Manipulaci s botičkou zajišťuje provozovatel placených stání, společnost Eltodo AS, nikoliv městská policie. Nové ceny jsou tedy za 1. půlhodinu 10 korun, 2. půlhodinu také 10 korun a každá další započatá hodina bude stát 20 korun.